Dobrý den, dámy a pánové, dneska budeme hrát Doors. Tady no. Teammate. Já stojím poprvé, co to hrám, takže už mám docela dobrý noty. Mě skupila nebudu, prosím, tak. Velký prachy, spokojně tady. Prachy. Vím, že to moc nekomentuju, ale nevím proč. Prostě nebudu komentovat moc. Můžete mít i vypnutý zvuk, jestli chcete, ale já bych musel nechat zapnutý. Tohle poprvé, co tohle tu hru hrám. Vím, že tam mám nějaký ty kliky, ale to jsem se koupil, když jsem byl ještě v tom lobíčku, tak jsem si nějaký koupil a nevěděl jsem, že už má něco koupit, no, takže to si poprvé z toho hru. Já nevím, na co jsou tady ty skříně velký. Aha, takže do nich to můžu schovávat. Nevím, kde je nevím. Nemám. To nevím, kdo byl. Nějaký vitamíny, já jsem tam viděl. Ale já tam tomu asi budu říkat Screech. Že se bojí mě. Stydlivka. Já budu ze stydlivka, to je lepší než Screech. Nám jenom jméno tohohle z toho. Klíče, ani neviděl, že tady ještě jsou klíče. Co to je? To by mě asi zabilo, co? Kdybychom se neschovali. Nevím. Asi by mě to zabilo, no. Já nevím, já vážně to hraju poprvé. Takže jsem úplně, co to bylo, nevím. Ale určitě si nemyslím, že by mě to něco neudělalo. Já se radši schovám. Takže asi když zabliká světlo, tak se mám schovat. To asi. Prová, řekněte mi, jaký skóre v těch dveřích jste měli do komentářů. Vy to napište, jaký byl vaše nejlepší skóre. Mě to vážně zajímá, budu si číst komentáře všechno. Takže to ano. Klidně mi řekněte, co jsem mám zahrát příště. Asi bych si na Robloxu zahrál Dead Rails nebo Grow a Garden, to mám rád. Dead Rails mám 0 tam těch věcí, těch příslovek. Takže to vůbec nemám hrát. Abych řekl pravdu. Máš tam draku. Něco potom přečtu o té hře a tak dále.
A to ne. To bylo co? No, proč se takhle svítí? Musím vybrat což. Mám pocit, že blikalo. To asi nic nebylo. Co je v tom? Aha, baterka, já nemám do čeho. Takže to ono. Asi dobrý. Klíče. Tam žádný klíče nebyly. Ty má jako sehnat klíče. Se koukám, tak žádný nemám. Kde jsou klíče? Tak asi použiju. Já nevím. Počkej, co je vlastně ta trojka? Aha, tohle. To je na tohle. Aha. Tak to není tam nic, tak to se to může naspat. Bohužel no, musel jsem použít tu věc. Se je žádnou. Můžu? Já můžu.